I can't tell you anything. Professional ethics. Já ti nemůžu nic říct. Profesionální etika. Yes, I think I'm on to something. Ano, já myslím, že jsem něčemu na stopě, že jsem na, ano, já myslím, že jsem na něco kápnul. Kindly address me with respect for my rank. A skvěle mě oslovuj s respektem na mou hodnost. Please forgive me, investigating agent Kale, 669. Prosím, odpuste mi, vyšetřující agente Kyle 669. Let's just forget about it this time. Zapomeňme prostě na to tentokrát. Pro tentokrát na to zapomeňme prostě na to pro tentokrát. Prostě na to zapomeňme tentokrát. Nemám čas na pokec, mám důležitější věci na práci. Tady je ten bok. Tarek je... Hej, můžeme se promluvit na pár minut. To be frank with you, I would rather not. If what I've heard about Dan's death is true, I don't want to talk to a murderer. Abych byl k tobě upřímný. Raději ne. Byl bych raději, kdyby ne. Raději bych se s tebou nepromluvil. Abych byl k tobě upřímný. Raději bych se s tebou nepromluvil. Jestli to, co jsem slyšel o Danově smrti, je pravda, je pravdivé. Já nechci mluvit s vrahem. What? But I'm innocent. Co? Ale já jsem nevinný. I understand. Bye. Já rozumím. Naschle. You shouldn't believe everything you hear. Ty bys neměl věřit všemu, co slyšíš. Co? Ale já jsem nevinný. Nezájem, jak je vidět. Ten Tarek. Kale? Where were you? Everyone thought you were dead. Kyle, wow, kde jsi byl? Každý si myslel, že jsi mrtvý. Je to trochu obtížné na vysvětlení. Proč si všichni mysleli, že jsem mrtvý? Well, you and Dan disappeared at the same time. When we found out what had happened to Dan, we thought the same thing happened to you. No, ty a Dan jste zmizeli v ten týž čas, v ten samý čas. Když jsme zjistili, co se stalo Danovi, my jsme si mysleli, že ta samá věc se stala tobě, i tobě. Že to se to samý přehodilo tobě, jsme mysleli. Co se stalo Danovi? What happened to Dan? Co se stalo Danovi? Do you know the circumstances leading up to our disappearance? Znáš ty okolnosti vedoucí k našemu zmizení, Dan? Is he dead? Then? Je on mrtvý? Well, I didn't see the body myself, but I heard it was pretty bad. Ripped apart, torn to pieces, as if by some kind of wild animal. No, já jsem neviděl to tělo sám, no, já jsem neviděl to tělo osobně, ale já jsem slyšel, že to bylo pěkně zlý. Že to bylo dost ošklivý, že to bylo pěkně zlý. Roztrhaný na kousíčky. Jakoby nějakým druhem divokýho zvířete. Co, a my jsme jen zmizeli? Víš, co jsme Dan a já vyšetřovali předtím, když jsme zmizeli? Has the murderer been found? Byl ten vrah nalezený? Not yet. We're still investigating. Ještě ne. Tam je stále probíhá vyšetřování, ale my ho dostaneme. Do you know the circumstances leading up to Dan's disappearance? Znáš ty okolnosti vedoucí k Danově zmizení? Nevíš, co Dan a já jsme vyšetřovali, když jsme zmizeli? No, I've got no idea. But you can find out easily enough. Just take a look at the folders in the computer terminal in your office.
Ne, nemám páru, ne, nemám představu, tušení. Ne, nemám tušáka. Ne, nemám šajnu. A ty to můžeš dost snadno zjistit. A ty to můžeš zjistit dost snadno. Jen se podívej, prostě se podívej do těch složek v tom počítačovém terminálu, ve tvojí kanceláři, ve tvém kanclu. Do you know who might have wanted us out of day? Nevíš, kdo nás mohl chtít odstranit cesty? Nevíš, kdo nás mohl chtít odklidit cesty? There are a lot of criminals in Omicron. I'd be glad to get rid of two cops, but I can't see who would have wanted you dead. Tam je fůra kriminálníků v Omikronu, kteří byli rádi zbavit se, kteří by se rádi zbavili dvou policajtů, kteří by byli rádi, kdyby se zbavili tvou Poldu. Ale já nevím, kdo mohl... Kdo vás mohl chtít mít moc mrtvé? Who would have wanted... But I can see, who would have... Já nevím, kdo vás mohl chtít mít mrtvé. Kdo vás mohl chtít mrtvé, ale já nevím, kdo vás mohl chtít mrtvé. Neznáš ty okolnosti obklukující Denovo zmizení? Stalo se to před týdnem. Vy jste vyrazili na misi a nikdy jste se nevrátili. Bylo nemožné nalézt nejmenší stopu po kterémkoliv z vás. Jako byste kompletně zmizeli. Já bych se rád podíval do Denovy kanceláře, ale ty dveře jsou zamčené. No, ty jen musíš být chytřejší než ty dveře. Ne, vážně. Ten jediný způsob, jak je otevřít, je s Denovou policejní kartou. Díky za pomoc. A mimochodem, jaké je tvoje jméno? Tarek. Ty chceš říct, že si nepamatuješ mé jméno? Co se jen mohlo přihodit, že tě to učinilo zapomenout mý jméno, já jsem Tarek, že tě to učinilo zapomenout moje jméno, já jsem Tarek. Přál bych si, abych to věděl. Díky za tvou pomoc. Já se pokusím přijít na to, co se stalo Denovi. To bylo hodně štěstí, přijď mě navštívit, pokud budeš potřebovat nějakou pomoc, jakoukoliv pomoc. S Bohem. Univerzální klíč na otevření těch dveří, jdu vyzkoušet na ty značené kanceláře. Kancelář zamčená, zkusím tam tu univerzální kartu. Ten univerzální klíč nefunguje tady. Tady je tenhle.
Storm, nebo to se jmenuje tenhle blok žlutý. Stýkat se s tím žlutým označením, s tím žlutým průžem. To byl Tarek, tohle byl Stork asi. Zelený je Tarek, Bůk. Tady. Denova kancelář, Kylova kancelář Den. Sork, to je Sork. Tohle je Sork, Sork, to byl Bok, Tarek, tohle je Sork, ten Sork, ten protivnej. Ty zase ty, co chceš? Nic, právě jsem na odchodu. Tak tam zkusím použít ten master klíč, ten univerzální klíč. Respektuje tu univerzální kartu přístupovou. Použít. Zmizela mi z inventáře. Tak co tady má v tom kanclu? Co to je? Jestli nebude ten šokovat nebo? Jo, šokovat bar, šokovat tyčinka říkám. Looks like a bar of chocolate. Delicious. Vypadá to jako tyčinka čokolády. Delikátní, lahodný. Delikátní, lahodné. Vypadá to jako tyčinka čokolády, jako čokoládá tyčinka. Delikátní, lahodné. Dobrota, mňamka prostě. Je prázdný ten šuplík. Počítačový terminál. Nic speciální. Jsou i skříny. Do kaborty jsem ty. Skříně prázdná. Já jsem zbytečně vyplýtval tu kartu. Univerzální. Tyhle zelené dveře. O, matka se vrátila, končím. Tyhle fialový. Nebo kdo to přišel? Co se to dobývá do objektu? Skončím.